Hned ve druhém videu musíme probrat jeden z důležitých faktorů, díky kterým spousta lidí při studiu cizích jazyků selže. Tím faktorem je čas. Řekneme si, proč k selhání často dochází, ale také, kde čas najít, přestože se to zdá nemožné. Mnohdy to celé závisí pouze na lepším time managementu, na lepší organizaci dne. A také, ačkoliv se vám to nemusí líbit, na vašich prioritách. Pokud jste připraveni, jdeme na to. Nejprve se zkuste zamyslet. Kolikrát už jste si řekli, že se chcete naučit cizí jazyk, ale nemáte na to čas? Kolikrát už jste začali, ale selhali, protože jste neměli čas? A kolikrát to byla pravda? Nalejme si čistého vína. Já opravdu nechci znít jako nějaký motivační řečník, ale faktem je, že každý z nás má v životě stejné množství času. Každý z nás má 24 hodin denně. Otázkou je, čím ten čas vyplníme. Pokud už se rozhodnu, že se chci naučit cizí jazyk, ale 8 hodin denně trávím v práci, pak se věnuji rodině a vlastním zálibám, takže mi večer nezbývá, než si postesknout, že na cizí jazyk nemám čas, tak ve skutečnosti ta chyba není v nedostatku času, ale v prioritách. Je totiž jasné, že některé záliby upřednostňuji a na studium cizího jazyka už mi pak žádný čas nezbyde. Což nás vrací zpátky na začátek. Pokud jste rozhodnuti naučit se cizí jazyk a nejsou to jen planá slova, budete muset přehodnotit své priority. Protože vám tím do života a zároveň do vašeho časového harmonogramu vstoupí jeden významný prvek. Studium cizího jazyka opravdu není otázkou 10 minut denně nebo jedné lekce týdně. Pokud se vám ale podaří skloubit ty 10-minutovky s poctivou a intenzivní prací jednou, dvakrát týdně, jste na dobré cestě. Pojďme si tedy říct, jak na to. Krok číslo 1. Ujasnit si priority. Tento krok je asi nejdůležitější, protože dost často zjistíte, že by se ten čas na jazyky našel. Jen je to na úkor jiné činnosti, kterou budete muset upozadit. Zapřemýšlejte tedy nad svým časovým harmonogramem a ujasněte si, kolik času trávíte činnostmi, které vás sice baví, ale nejsou nějak produktivní, takže by se slušelo nahradit je studiem cizího jazyka. A dost možná vás ty činnosti ani nebaví, nebo jsou jen prostorem pro lenošení. Takže jakmile je vyškrtnete a nahradíte cizím jazykem, budete ze sebe mít dobrý pocit. Ale hlavně získáte čas na poctivou a intenzivní práci. Uvolníte si hodinu, dvě týdně a budete se moci věnovat jazykům. Krok číslo 2. Obklopte se cílovým jazykem. Každý z nás má během dne několik hluchých míst, která lze vyplnit, aniž byste si to vlastně uvědomovali. Je to dojíždění do práce, ať už autem nebo hromadnou dopravou, mytí nádobí, vaření, procházky, venčení psa a tak dále. Během dne zkrátka vykonáváme hned několik činností, ke kterým si třeba jen pustíme televizi nebo hudbu. Krok číslo 2 v podstatě spočívá v přepnutí televize a rádia do cizího jazyka. Najděte si seriály, podcasty, audioknihy a YouTube kanály, které vás budou bavit, a vždy je budete mít po ruce díky sluchátkům a chytrému telefonu. U výběru toho obsahu ale musíte být opatrní, aby to vůbec mělo smysl. Ale nebojte se, tohle si podrobněji vysvětlíme v jedné z následujících lekcí. Teď krok číslo 3, který je rozhodující. Buďte konkrétní. Platí to všude, nejen v angličtině. Buďte ve svém časovém plánu konkrétní. Pokud to neuděláte, nemáte časový plán. Hned to vysvětlím. Spousta lidí už si řekla, začnu běhat, zhubnu, omezím sladkosti. To je první krok a je to dobrý začátek. Pokud ale nepřidáte druhý krok, tedy kdy a jak, je tady velká šance, že ty činnosti budete odkládat a přesouvat, až si nakonec každý večer řeknete, že si raději půjdete lehnout a druhý den tu prokrastinaci hezky zopakujete. Pokud se tedy chcete učit cizí jazyk, konkretizujte si čas i metodu, abyste to už nemuseli řešit a neměli prostor k výmluvám. Ono totiž bohužel nestačí říct si, budu se učit 20 slovíček denně, nebo budu se učit 20 minut denně. Pořád ještě jste totiž nekonkretizovali, v kolik hodin se začnete učit
jaká slovíčka se začnete učit a jakou metodu přitom zvolíte. Odkud budete brát? Ve výsledku se pak stane to, že když už si k tomu učení sednete, budete jen tápat, hledat a ztrácet čas. Velice rychle tak ztratíte motivaci a stane se z vás věčný začátečník. Je tedy důležité vymezit si na cizí jazyk konkrétní čas a činnost. A je to jednodušší, než si možná myslíte. Stačí vám jedno nedělní odpoledne, abyste si vybrali knihy, které budete číst, seriály, na které koukat a cvičení, kterým se budete věnovat. Jedno takové si ukážeme v lekci Jeden příběh týdně. Během jednoho odpoledne si tedy vytvoříte zásobu zdrojů, které vám mohou vystačit na několik týdnů až několik měsíců dopředu. Díky tomu během svého studijního okénka hned budete vědět, co dělat. Jen sáhnete po zdroji a učíte se. I kdyby to mělo být jen těch 20 minut denně. Jen musíte vědět, kdy přesně to bude, aby se vám nestalo, že s tou činností začnete hýbat, že ji budete odsouvat. Když si řeknu, budu se učit 20 minut denně, aniž bych předtím konkretizoval ten čas, je potom jednoduché dodat až po obědě, až večer, až zítra. Pokud ale budete konkrétní, trochu se tím ochráníte před svou vlastní leností. Vymezte si tedy každý den nějakou volnou chvíli, třeba v 7:30 večer. Nastavte si v mobilu upomínku. No a když vás někdo náhodou v tu dobu pozve na pivo, řeknete jen, nemůžu, až v 8. V 7:30 se začnete učit, 19:50 máte padla a pak můžete jít. Takže ještě jednou rychlá rekapitulace. Abyste si byli jistí, že vaše studium bude skutečně produktivní, musíte si konkretizovat čas a činnost. V kolik hodin začnu, jak dlouho to bude trvat a co budu těch, řekněme, 20 minut dělat. Zahrnete činnosti do svého každodenního harmonogramu, podobně jako čištění zubů. Musí to být nevyhnutelná samozřejmost. Veškeré úvahy, odsouvání a výmluvy tím zkrátka zhodíte ze stolu. Prostě makáte. Metod i zdrojů je mnoho a já vám samozřejmě některé z nich v tomto videokurzu ukážu. Teď se ale musíme pobavit o jedné další důležité věci. Jak si udržet motivaci? Přejděte na další video.